Čauky lidi, vítám vás na serveru StarCraft. Mé jméno je Alcatraz.cz. Samozřejmě Minecraftu se jmenuji úplně jinak, ale to je jedno. Jak jste si možná všimli, už hrajeme Minecraft. Jsme na serveru StarCraft. Chci pozdravit Koťáka 99, jeho majitele. Už mi zase vyrostl stromeček, takže ho jdu pokácet. Dokonce 2. Tento server je na verzi 1.7.2. IP budete mít v popisku, když vás zaujme tento server. Tento server má nádherný spawn, má PvPčko je taky pěkný. Myslím, že se hodně povedlo. A chtěl bych jenom... Ne, nic nechci. A třeba na tomto serveru, jak je známo, na každém normálním serveru, jako je třeba tento, by měly být parcely, na kterém samozřejmě máme i svůj dům, o který se dělím s Gogem 05. Nějaká kopie zase Goga. Já nechápu, proč všichni musí dělat copyright na Goga. No to je jedno. Prčic, to už je moc vysoko. Takže, jenom vás chci třeba varovat i tady v tomto videu a rovnou i upozornit adminy, že na parcelách máte takovou blbost, že normálně by tam mělo být, že se na nich nedá zabíjet ani nic jiného, že se nemůžete, že vás prostě někdo jiný, komu to nepatří, takže vás nemůže zabít. Jenomže vy si tady musíte udělat desku a pak vás teprve nikdo nezabije, jako třeba já. Mám tady desku jménem, co já vím, myslím, že sektor 2, protože mám tento ohavný skin. No to je jedno a prostě já to nebudu moc dlouho natáčet, bude to tak 2, 3, 4 minuty možná. Možná i dáme to na 5 minut zatím, protože já mám sice Windows 8, ale prostě to na to, abych si to dal na to YouTube, to docela trvá nějakou dobu. To si možná, to ví snad možná každý, který už takhle natáčí. A mě to docela štve, protože, no prdele! Prostě tento server je na 1.7.4, 7.2 teda, jak jsem říkal. Možná, že někdy si budete říkat, že Goťák je debil, což teda rozhodně není, protože Goťák je opravdu fajn, každý si někdy překlikne, protože když si pouštíte tento server, tak tam je napsaný, že server je na 1.7.4. Bohužel není to tak pravda, protože Koťáku bejtevu tak to opravím, ať si nikdo nemyslí, že jsi debil. Fakt jako sorry, ale tady to mě vážně zmátlo, jsem si hned myslel jako, pane bože, ona už vyšla 1.7.8, to si budu muset upgradeovat, najednou nikdy nic, takže najednou jsem si řekl, aha, tak ono to je na 1.7.2, jenom tam někdo udělá překlik. Tak bych se chtěl zeptat, jestli to byl vážně ty, nebo jestli to byl někdo jiný. No to je jedno. Takže, jak můžete vidět, jsem na parcelách. Tady mám dům souseda, který už jsem několikrát zabil. Takhle vypadá. Prdele. Opravdu se... on se musím někdo vloupal. Jo. Takže můžete vidět, jaká jsem čorka. Bejt váma, nenechávám si to tady bez resky. Protože fakt, teďkon jste mohli vidět, co se stalo mému sousedovi, jak jsem ho teďkon spočoril. Můžete vidět, že se mu do té čestky dostanu. Protože majitel téhletý parcely je Vanilla Berry, nějaká holka.
A ta nám povolila tady všechno jako a já jsem si sem dal resku, protože se až moc bojím na to, aby mi to tady někdo vyčořil, jako já čořím těm ostatním prostě. Tím nechci dát vizitku Goťákovi, aby mě hned zabanoval, protože jak je psáno, tak je dáno. Když si někdo neudělá resku, tak je to jeho chyba, že ho vyčorí. A to klidně i na parcelách. Kurva. To zase sekla. Fakt, opravdu se omlouvám. Toto do mě bydlím já, Dorex 55 a můj kámoš Mr. Nickname Slime. Takže vám teď můžu doukázat tento server a já to tady asi na chvíli stopnu. A ježiši, až budu moc, tak to zase zapnu. Takže tímto se s váma na nějakou tu dobu loučím a čau. Takže ano, jsem tady zase zpátky s Poxem, je to sponzor. Asi nejspíš zdraví, ahoj. Budeš... ve videu... No? Kurva. No tak jsem se tady omylem zasek. Takže... Jo, takže tady byl Pox, já půjdu na Skype a když se mi to povede, zavolám mu a budeme tady dva. Takže tímto se s váma na chvíli loučím a čau. A brzo tady zase budu, pardon. Takže jsem tady zase zpátky, sakra, a tak jak to říct, na ten Skype se mi to nějak moc dobře nepovedlo. Kdyby mi to šlo, tak prostě v příštím díle pokecáme. Nepokecáme, ale pokecáme spolu. Budeme hrát. A budeme prostě kámoši, no. Stačí a... Yeah. Takže pokračujeme na tomto serveru. Už to bude... Musím se kouknout. Jo, už to má 8 minut. Takže dáme ještě 2. Musím si to kontrolovat. Ještě jednu vlastně, protože už mám 52. A vlastně... Já vlastně můžu tady na tomu čorknout. Nebo aspoň polovinu z toho. Nebo celý díl. Vlastně jde o to, že já mám strašně malou formu, takže tady schovám věci a jdu do voda v kasínu, protože to je zajímavá nabídka. To. A jsem v kasíně. Samozřejmě, nebyl zase fake. Majitel zombie. Vy mi hodíte věc a já zmáčknu tlačítko. Vyhazuje dia, zlato, železo, lapis, emerald. Hoďte. Takže dáme home a jdeme třeba pro... Musí to být nějaká hodnotná věc, pak to pošlo dia. Třeba všechny naše smaragdy. Jako ti jsou. Tomu čemu jsou člověku smaragdy, když tady nemá tisíc vesničů? Ani hovno tady nemá. Joshua.
mi hoďte věc a já zmačknu tlačítko vyhazuje dia. Hoďte jo. No to jsou volové. Oni neví, že tam nikdo není. No tak, já půjdu domů a tento díl bych asi tímto ukončil. Dávejte lajky, dávejte odběry, cokoliv, co mě potěší a jo, takže potěší mě lajky, odběry, všechno a tak dále a tak dále. Samozřejmě doufám, že ty lajky budou, že tady něco bude a tím se s váma loučím a čau čau!